Tak, my vás vítáme u dalšího videa. A tentokrát vás máme snad tam, kde jste ještě nebyli. Možná to někteří jste viděli na Instagramu, nebo někde běží tady ty reklamy. Tak vás tam dneska vezmeme a jmenuje se to... Wonderland. Čau. Jarišku, pozdrav. Čau. Jak se těšíš? Hodně. A víš, co tam bude? Like a odběr dejte, prosím. Jo, nezapomeňte like a odběr dát. Je to před obchodním, kdybyste nevěděli, je to u Prahy nebo v Praze. U Prahy nebo v Praze. Je to v Praze u obchodního centra Letňany. Já jdu přibordel jako vždycky v autě. Ano. Já tady ještě vlátím, pak jsem zapotkej. Libiš. Právě se nacházíme v Libiši. A mám tady ještě sluchátko a tak. No, mám jaký pokojíček si jde. Jaký pokojíček. Koška spí. Však ještě ukáže medvěda. Neukazuj ho radši. Důchodce. To je jaký důchodce náš. Jsem to seru. Si dáme. Jsme tady a jsem mírně ve stresu. Proč? Nevím. Nemůže. Hlavně tam chceme jít, když bude trošku tmá, takže si nejdřív projdeme asi... Která? Co je tady to? Nebo jak se tady ten obchodňák jmenuje? Vždyť to říkala na začátku. Letňany. Obchodní dům Letňany, ano. Já ti řekně debila, jo? My se právě nacházíme už před samotným Wonderlandem. Ježíš, ten je natěšený. Vstupenky máme zakoupený, máma nám je ukáže. Kam jsem je dala? Já nevím. Oh, ty jsi mi je nedával. Tak musíme znovu zaplatit. No, ty se ty kasně. Jajince klouže, tohle tu vidíte za malou chvíli, tady máme lísteček. Vstup stojí 350 korun. Dítě do 80 cm neplatí. Ne, no ale kluk má náš už přes metr, že jo. On ti tam krčil, ale neuhrál to. No, neuhráli jsme to, paní ho šla změřit a říkala 120, tak ten to má za plnou částku, pane. No. A paní. Je to, když pojete dozadu, protože to jde špatně najít, je to jak je Tesco, tak jdete úplně dozadu a tam je před tím Teskem, před tím chodem do Teska, tak tam je stánek a tam si koupíte ty stupenky. Tam je paní a jim to tam napsaný, že jo? Tam tak to jo. Nepřehlínete. Koška chce taky nahrát. Koška ješila na tě, že je na naďka moje. Tak jo, tak zatím zase. Čau. Tak, jsme tady. Jdi na to, paní. Tak, jsme tady. Jari, Wonderland. Pojď. Disneyland. Ne Wonderland, ale Disneyland. No. Co ty z toho nanechlo? Pojďte tady za mnou. Prosím, děkujeme. Díky. No, už jsme no, vlastně tady. Dobrý den. Děkujeme. Dobrý den. No. Jaké jsou tvé dojmy? Je to krásně, ale strašně moc lidí. Strašně, viď. Je to hezký. Jo. To líbí. Jo. Určitě. Až to projdeme, tak řekneme své asi ty. Své, no. Pocity. Určitě. Tak jo. Tak se kochejte s náma. Tady v perníčku. Kamoš. Ahoj. Kamarád přišel za náma. Ale se nacházíme v nějakým zdejším
fůdku, stánku. Jo, on tancuje jají. Tak, Jaroušek mu pošeptal, co si přeje. Takže to koukej přinést, Ježíšku. Můžete něco koupit, když jste chtěli. Mamo, chceš si něco koupit? Rohlíku mají, tak já tě pár. Už jde, hele. Ahoj. Mami jde koupit langoška. Mami. Tak, já jsem si tady pořídil takovýhle pěkný langušek. Tak to si dáme spolu. Voní nádherně. Skoro, že nemůžu přenést tu vůni. Česnek cítím. Tady je, ale. Takže diváci, doufám, že se vám videjko teda líbí, pleskněte tam lajčisko. Se bojíš tmy, Jari. Ale víry se tvoje většinou nebojí. Stejně jako základ. No, ale jestli můžu doporučit, tak sem určitě jeďte ve všední den. Protože sobota je masakr. Jo, mámo? Síla. No, síla. Takže tak. Jdeme se podívat na krále. Jen se tam asi vyfotí. Nebo máma, tady máme hezkou mušličku krásnou, perličku. Kolotoč. Kolotoč. Zadarmo. Kolotoče. Ale je tam strašná fronta, takže se tam člověk se tam ani nedostane. Ne. Než mi vláznu sobotu. Máme želvičku krásnou, osvětlenou. Kádu máme nosorožce. Jsme právě u papoušků krásných. Dám bíbínka. Krokodýla. Wow, ten je, viď, jo.
Nešahej, já nesmíš šahat. Mámo, co? Jí to uspává. Modrou rodinku. Páně, si víte. Jaká to je? Jaká to je? Jari. Kdo to je? Šmoulové, ano. Právě. Jsou krásný, ale. Jsou nádherný, viď? A kde mají Gargamela? Jmenal se Gargamel, ne? Tamhle jsou ještě další. Tady jsou ještě další. Tak jo, my už se pomalu, ale jistě blížíme skoro ke konci naší prohlídky. Jo, mámo? Yes. Jak se ti to líbilo? Hezký, krásný. Světýlka, to je tady neskutečně moc světýlek a všeho. Pohádek různý. Až po lidí. Tak. Pravá, levá, pravá, levá. Tak. Tak. Tak, ještě takhle květiny na růži, na konec. Lidičky, my se budeme s váma loučit, tady toho videjka. Ještě vám ukážeme hračkáči. To už asi ne, to už asi ne. To už nestihneme, Jari. Tak jo, doufám, že se vám video naše líbilo. Tam se to moc líbilo, ten výlet. Bylo to hezký. Ano. Užili jsme si to. A při dalším videu. A jdeme koupit trest. Při dalším videu. A nezapomeňte dát zvoneček, aby vám neuniklo další videjko. Také like, odběr. A zase jindy. Jeďte se. Čau. A jinak, tady to je fronta. Jo? Ta fronta pokračuje, jo? Pořád pokračuje a tady už asi končí. Jo, tady asi končí.